Čauko, já vás někdy zdravím, tohle je taková super, super hra, bude link na ní, bude tady v popisku videa. Je to omluva za to, že dneska mám technické problémy a nemůžu natočit Amnesia: Dark Descent, tak jsem vám chtěl ukázat hru, kterou jsem jako malý hrával na super hrách a teďka jsem se k ní vrátil a zahrajem si. Já jsem ji nikdy neprošel, protože jsem nikdy neměl ten skill na to a my si ji teda zahrajeme. Tady úvodní animace, abyste viděli, o čem hra pojednává. Jmenuje se Dead Me. Ano, hrajete proti takovým mobům. Opravdu hra je upozorňují. Tohle video je nevhodné pro děti a mládež. Takže ale nic hroznýho. Je to taková prostě survivalovka. Máte prostě přežít. Snad budu slyšet přes ty zvuky. Já jsem chtěl upravit směšovači. Počkejte, kde mám směšovač? No dobrý, tak to upravíme. A jdeme. Já nevím, jak se vládá. Ježiši, zavřít. Počkejte. Tady si najedeme společně na... Ježiš, kde to je? Tady. Pojí šipkami u to klávesy a jde. Tak, jdem. Ukaž. Tak AS, ale. Tak jde na to. Pěkný hrad, příteli. Tomáš. Luxusní, prostě o tohle si tak vyřádit. Markusy, nemáš hrát. Hop. Hop. A Markus je dole. Let's go, bitch. Ano, tady jsme nějaké bomby s plynem. Žide. OK, jo, tohle video je taková menší omluva za to, že mluvíš kurva do piči, já jsem se sám spálil. Randy, nějaký týpek Randy, jo, aha ne. Ježiši Maria! Jo, ne, jak se jmenuje, Wilbur. Debil. Hele, co je tak pěkně houpeš? Hop! Pořád jel z roku. Pojď, kombi, to, jo, nice. Bilbure, ty špeku! Dostaneš, takhle budu házet na sebou, rychle, ne? Zabijo. Dobrý, nice. Fuck. Jo. Dobré. Ježiš Maria, já fakt nezabiju, to bylo fail umřít hned na začátku. Nice. Podsechni Milburku. Oh my god. Dobré, nice, pěkné. Kurník. Jo, nažer se bláta. To je pitě. Už dechni, pane bože Bilbure, nikoho nezajímáš. Tlustý prase. Jerole, není, Jerole. Ano, prase jsme Bilbura. First blood. Bože, vezme popelnic. Hodíme to do něho. Ježiši, fail. Tu máš. Tak, pěkně na něho dupnem. No jen daruj orgány. Máme nějaký kombo, nějaký rage, jak se to jmenuje. Oh my god, to je sračka. Nechápu, jak to tak jako mohlo jako malý obavit. Budu to hrát, dokud neumřu, je to jenom prostě takový narychlo udělaný, protože chci vydat nějaký video a omlouvám se, že nevyšlo prostě Amnesia. Ale nebojte, zas bude vycházet. V pátek by měla už být, technické problémy už by neměly být. Let's go! Hele, houpačka. Je prostě představ si vše teda, když já začnu tam látit lidi. Ronalde, pojď sem. Jak jsem tě vzal? Oh, mám nůž. Fuck! Ronald má helmu a máči disky. Dobrý, Ronaldy dole. Výborně. A ještě tady ten negr. Tohle video není rasistické. Vůbec, jako já proti negrům nic nemám, teda proti černým kůžím. Zap, potrefil zapalovač, tak je negr, teda černá kůže, sakra, je to negroidní rasa, ok. Tak, jdem dál. Ale, to se hraje fotbal. Pojď sem. Gól! 1-1. Kaš, pojď sem. Nebudu dát goly s něma, ale to nefunguje. Takže kolik bude hra? Pojďme, dáme hru. Já hraju tuhle stranu. Mně. Mně se tady ten pankáč, teda pankáč a fráč. Já bych chtěl jinak říct, tohle video je prostě takový, zároveň bych chtěl informovat o tom, že mám 29 odběrů, za což jsem nesmírně vděčný, protože prostě 29 odběrů je so good.
a všem moc děkuju, co odbíráte, sledujete. Doufám, že i čeknete tohle krátkoučký video. Bude to takový prostě just for fun, odreagovačka. Nemám prostě teďko ty. Nemám to dobře seřízený, takže mám ty problémy s tím medicamem. Ale zase měl bych všechno OK. No už dechni. Dobrý, dole. No a já jsem chtěl říct ještě o tom, wow, nice goal, že jsem chtěl natáčet Homefront, ale mám s ním problémy, takže Homefront nebude, bohužel, stalo se to, že se mi to neskutečně lagovalo, no ne, dobrý, haha, víte, ho srazí strany, to je paradox, ok, ale už je musíme zabít, tady zase ne, grojní nasa, pane bože, to je nuda ta hra, vůbec nevím, proč začal hrát, myslím, že to bude dobrý. No to už je strašné. Jsem utekl osudu. Tak. Jak mu přijel hlavu. Large of love. A.k.a. lol. Go. Nějaká sedačka. What the fuck? Má pušku. Jdu něj, jdu do Jamese. To je James Bond. Akorát si říká jenom James. To je protože ho vyhodili z bondového crew. Ne, nestřílej hlavně! Dobrý, ty idiot. Nice! Pěkně, mám skill. Skill of Denon me. Mario, čau strýčku Mario. Sbíráš peníze jako žid, jsi černý jako negr. Zrovna jsi spíš Ital. Máš jméno italský, asi opravář. No já nevím, jak to přesně. Ježiši, ten nuda, ten má tady kondom na hlavě. Fartr. Tyto sem? Huge him! Ne, jak se dělá? Počkej, jak se dělá huge? No já nevím, co to zmáčí, nejde. Hra je opravdu záživná. Můžete si povšimnout, že je to 7 minut na prosté nudy. Je to 7 minut ztracený vašeho života. Hele, teď jsi mi povedl huge, a jak jsi udělal? No to je jedno. Jako by hodil 5 metrů, ty vole. Wow. Pane bože, ať už tě zabijou. Jinak. Doufám, že se vám líbí moje série The Sims. Určitě je povedená velmi. A příští díle už se teda něco vrhneme. Pane bože, já něco vám říkám. Vypípejte to. Takže dámy a páni, já se s vámi teda loučím. Je to prostě, říkal jsem, než umřu, takže se nechám zabít. No jo, zapte mě. A jsem mrtvý. Down. Takže já se s vámi teda loučím. Tohle je náš konec a to takže doslova. Určitě video olajkujte, určitě dejte odběr po tomhle výsledku, co jste viděli a u dalších videí se mějte a omluvte. Prosím, že je to pouze tohle, technický problém a čau.